Těžké utkání. Viděli jsme, že Kladno hraje dobře v posledních zápasech a tady se to potvrdilo. Mají výborný forechecking, brusové mužstvo a my jsme si s tím v první třetině trošičku hůř srovnávali a i přesto jsme tam měli pár šancí ke skórování, ale ten chleba se asi dneska lámal a během přesilovek, kdy jsme si bohužel nepomohli a jen v dlouhé přesilovce 5-3, takže tam si myslím, že se ten chleba zlomil a potřebujeme více chodit do brány a prostě se teďka zaměří nějaké škaredé góly a od toho se odrazí, protože vždycky ten soupeř je na nás dobře nachystaný a ani dneska Kladno nám nenechal moc prostoru a tady možná můžeme hledat ty důvody, když to dneska nevyšlo. Já si myslím, že dneska to bylo velmi dobré utkání a o našem vítězství rozhodla naše bojovnost, naše nasazení, výborný výkon brankaře a ubráněné oslabení, hlavně potom dlouhé oslabení 3-5. Tam ty tři kluci odehráli velmi dobře a myslím si, že to pak rozhodlo o výsledku.